Ahoj, vítejte u mého dalšího videa z rubriky Her pro Android a v dnešním díle se podíváme na hru Deer Hunter 2014. Tato hra, jak už název napovídá, bude mít něco společného s lovením zvěře, respektive s lovením jelenů, a my za chviličku uvidíme, že tomu je opravdu tak. Musím říct dopředu, že hra po grafické stránce je naprosto skvělá, ale to ostatně už sami uvidíte. To zapříčinuje i trošičku delší načítání a bohužel bez internetu a internetového připojení si tuto hru nezahrajete, což je trošičku škoda, ale musím říct, že většina lidí už v dnešní době má internetové připojení. A pokud ne, tak si tuto hru budete muset bohužel zahrát pouze doma anebo někde, kde na to připojení v podobě Wi-Fi narazíte. My jsme už nyní v menu, podíváme se klasicky do nastavení. Zde máme jednoduché připínače jako zapnutí, vypnutí notifikací, zapnutí, vypnutí muziky a potom nějaké informace o vývojářích a tak podobně. Pustíme se rovnou do hry a vybereme si zbraň, se kterou půjdeme na věc. Vidíte, že i ty náhledy těch zbraní jsou pěkně zpracované graficky a můžeme se posunout dále na lov. Tato hra je velice jednoduchá, opravdu po vzoru názvu je žádným překvapením, není žádným překvapením, že opravdu budeme lovit. Vidíte, můžete se pokochat grafikou, která je opravdu zdařilá a povedená a je to jedna z takových těch her, které jsou něčím zvláštní, výjimečné a opravdu jich moc na Google Play nenajdete. Někdy je potřeba trošičku líp mířit a ta hra potom ve svých dalších kolech opravdu není jednou z nejlehčích. Musím říct, že vidíte, že velmi snadno se v této hře prohrává a docela vám někdy i zabere čas, než zjistíte, jak to dané kolo třeba splnit, a je to někdy opravdu docela obtížné. Zkusíme, jestli můžeme jiné kolo, ale vidíte, že nám to doporučuje jinou zbraň nebo alespoň vylepšení té dané zbraně, a my to zkusíme i přesto splnit úspěšně. Vidíte, že hra vás nenabízí k tomu, nebo nenabádá k tomu, abyste to kolo nehráli. Opravdu, když se na to cítíte, tak můžete hrát i bez vylepšení, což je určitě pěkné, a vidíte, že při posledním zabití toho zvířete se vám takhle i krásnou slow motion animací ukáže ten výstřel a potom to samotné zabití zvířete. Mohli jste si všimnout, že za každé to kolo získáváme peníze, které potom můžeme utrácet samozřejmě v obchodu. My se můžeme podívat ještě do obchodu po tomto levelu. Takže já si změním na brokovnici a krásně jsme splnili misi. Můžeme se tady ještě podívat do toho obchodu se zbraněmi. Vidíte, že jich je tu opravdu hodně, stejně tak vylepšení, různé pušky, útočné pušky, odstřelovačky. Je toho tu opravdu hodně. Kdybych se tím měl pistole
Kdyby se tím měl vším probírat, tak by to bylo opravdu nadlouho a brokovnice dokonce. Já musím říct, že je to velmi, velmi propracovaná hra s širokými možnostmi a určitě každý, kdo si ji bude chtít zahrát, tak si ji může stáhnout na Google Play. Ještě jednou zkusíme tento level, který je odstřelování. Zkusíme ho ještě jednou. Mohli jste si všimnout, že hratelnost je také dobrá. Těmito šipkami se posouváme. Tímto zaměřovačem míříme. Takhle slidem se mění nastavení zaostření nebo respektive přiblížení. Můžeme si změnit zbraně konkrétní, které máme nakoupený. A potom při zaměření si můžeme ještě zapnout infrared, to znamená infračervené vidění, pokud byste chtěli zvíře zasáhnout třeba rovnou do srdce a tak podobně. Vidíte, že nyní se nám to povedlo, na podruhé jsme toto kolo splnili a tohle je taky celý princip této hry. Opravdu nic jiného nečekejte a asi to ani nebude hra, která vás bude bavit nějak dlouho, i když možná někoho ano. Nicméně je to takové dobré odreagování z těch klasických, ať už stříleček nebo logických her. Opravdu Deer Hunter 2014, skvělá hra, perfektní grafika a moc se mi líbí a můžu vám ji jenom doporučit. To by bylo pro toto video ode mě vše, já se s vámi loučím. Pokud se vám hra líbila, tak si ji můžete stáhnout zadarmo na Google Play. Odkaz bude jako vždy v popisku videa. A mějte se zatím krásně, uvidíme se u dalších videí a ahoj.